Čištění mikromotoru Kavo je potřeba příslušenství, které je dodáváno zároveň s přístrojem. Pootočíme mikromotorem do pozice, ve které odebíráme rotační nástroj a sejmeme krytku upínací kleštiny. Uchopíme kovovou svorku. Zasuneme ji do otvorů na špičce nástroje. Na kleštinu nasadíme klíč a pomalým otáčením upínací kleštinu vyšroubujeme. Kleštinu vyjmeme a vyčistíme pomocí kartáčku a štětečku. Nikdy nečistíme vnitřní prostor stlačeným vzduchem. Nesmíme aplikovat jakékoliv čistící prostředky. Kápneme 2 kapky oleje určeného k údržbě. Následně upínací kleštinu stejným způsobem nasadíme zpět. Kleštinu našroubujeme. Vložíme tyčinku. Pomocí klíče na kleštiny pevně dotáhneme. Sejmeme kovovou svorku ze špičky nástroje, vyjmeme tyčinku a nasadíme krytku upínací kleštiny. Mikromotor je opět připraven k běžnému provozu.